Dámy a pánové, já vás všechny zdravím. Já budu možná trošičku ze začátku s problémy, protože nikdy jsem nedělal takovouhle video přednášku, takže je to pro mě úplně nové. Tak uvidíme, jak to půjde, tak doufujeme, že to zvládnu bez nějakých větších technických problémů. Tak já děkuji za pozvání. Jsem rád a těší mě, že je vás tolik, které zajímají poruchy spánku a poruchy bdění. To je jeden celek, který se náš obor, kterým se říká somnologie, zabývá. Svou přednášku jsem nazval jak ovlivňuje kvalita spánku naše zdraví. Tak si do toho pojďme pustit. Ty, co to chtějí rychle, tak pro ty tady mám takové krátké shrnutí. Ovlivňuje spánek naše zdraví, ovlivňuje, takže už jste to všichni slyšeli, kdo to chtěli udělat rychle a můžete odejít a pro ty, co to chtějí trošku obšírně, tak se pustíme do diapozitivů. Já jsem si na začátek připravil takový stručný historický přehled, protože spánku se tak jakoby na ten ve společnosti příliš pozornosti nevěnovalo. Je to, znovu opakuji, somnologie je obor poměrně nový, dejme tomu, začal se rozvíjet v našich podmínkách v 90. letech, nebo v Americe o něco dříve, do Evropy to přišlo v 90. letech a na konci 90. let byla založena Česká spánková společnost. Nicméně spánek a poruchy spánku, nadměrná spavost, ale i nespavost zajímala lidi už dávno věku. Všichni známe řecké báje a pověsti, tam měli na všechno své bohy, takže Hypnos, jakožto Tantalův bratr, byl bohem spánku, sídl v údolí Léte a mimo jiné tam, nebo měl tedy na starosti všechno, co souviselo se spánkem a měním. A co mě nejvíc zaujalo, že už tam pěstoval bylinky, kterým říkal hypnotika, takže odsud je název hypnotika. Takže od bájí a pověstí se už přesuneme k něčemu konkrétnějšímu. O poruchách spánku se dočteme v Homérově Odysee. A trošku takový možná i veselější popis je vidět v indickém eposu Ramajáně, kde byl bůh Kumkarna, což byl obr, který pořád jenom spal a vždycky, když se probudil, tak snědl mnoho otroků a vypil mnoho sudů vína. A ten Kumkarna tady na tom obrázku znázorněný a to je první popis jedné ze vzácnějších poruch spánku nadměrné spavosti, takzvaného Klein-Levinova syndromu, takže to jsme v 7. století před naším letopočtem. Vědecký, to jsme tedy v bájích a v nějakých pověstech. Jednou z prvních vědeckých prací je popis syndromu neklidných nohou, což je jednotka, kterou na konci přednášky bych rád krátce zmínil, tak ten je z roku 1685 z Anglie, no a společnost a lékařské vědy se začaly rozvíjet hlavně v 19. a 20. století. Narkolepsie, první článek o narkolepsii v roce 1870, další článek v anglickém Lancetu, to je takový velmi respektovaný časopis, který vychází dosud, Insomnia a sebevražedné tendence v roce 1914. Dalším významným mezníkem jsou 30. léta minulého století, kdy Hans Berger sestrojil elektroencefalograf, to znamená přístroj na měření elektrické aktivity mozku, který je základem našich přístrojů. Takže to bylo takový první přístroj, který, můžeme říct, nám už začal vidět do hlavy. Dalším důležitým mezníkem jsou 50. léta, kdy v Americe Asensky s Kleitmanem popsali REM spánek, to jste určitě slyšeli, rychlé oční pohyby,
a rozdělili ten spánek, který na, nebo zjistili, popsali, že spánek se nějakým způsobem během noci vyvíjí a jsou tam určitá stádia právě pomocí toho EEG. Další význam v tomto výzkumu měl Michel Jouvet, který vlastně dále rozpracoval tyto teoretické práce a dělal takové pokusy, kdy anatomicky, kdy odděloval části mozkového kmene a zjišťoval, jak se tělo chová. Takže to jsou takové naše mezníky ve spánkové medicíně. A už se dostáváme do 21. století, kdy na konci teda minulého století a na začátku tohoto století byl učiněn jeden z nejvýznamnějších objevu, kdy byla objevena látka, která významným způsobem ovlivňuje naši dělost. Ten výzkum byl na konci toho minulého století velmi, velmi intenzivní a právě mám tady obrázky dvou časopisů, protože ty práce o objevení té látky hypokretinu neboli orexinu vyšly v rozmezí asi jednoho měsíce, takže ta soutěž tam byla velmi velká a proto ta látka má také dva názvy, hypokretin nebo orexin. Byl objeven, teda je to látka, která je vylučována jednou částí mozku, které se říká hypotalamus a má několik funkcí, ovlivňuje příjem potravy a chuť k jídlu a další vlastností je vztah k navozování spánku. No a úplným vrcholem všeho toho vědeckého snažení byl rok 2017, kdy byla udělena Nobelova cena za fyziologii a medicínu této trojici pánů, kteří se podíleli nebo měli hlavní význam na objasnění mechanismu cirkadiální rytmicity, to znamená střídání spánku, bdění a střídání rytmu v našem těle. Takže to je takový krátký historický úvod, aby jsme si řekli, že spánková medicína, ať se to může zdát, tak to není žádná popelka a význam pro naše žití je víc než velký. Tak teďka už k té vlastní přednášce. Jak nebo k tomu hlavnímu tématu, o čem bychom si měli povídat. Co znamená, když špatně spíme, tak všichni to známe. Pokud se nevyspíme dobře, no tak ten den nestojí za nic. Naše aktivity jsou omezené, pracovní výkon klesá, klidně pospáváme třeba i za volantem, no a to je jeden z významných vlivů nekvalitního spánku, protože pokud dokážeme i jen klimbnout, to znamená nějaký mikrospánek, tak v lepším případě se probereme, ale v tom horším případě to může mít i fatální důsledky. Jsme-li nevyspalí nebo odpočatí, tak se to odráží i našich interpersonálních vztazích, to znamená, jsme podráždění a má to tedy vliv na náš osobní život. Ze zkušenosti asi většina z nás ví, že pokud hůř spíme, tak roste chuť k jídlu. No a pokud tedy nespíme delší dobu, no tak to může vést až k nárůstu hmotnosti, k obezitě, k přejídání. No a zase obezita má významné důsledky na naše zdraví. Takže to jsou asi tak v kostce ty nejvýznamnější rizika špatného spánku. Pojďme si tedy říci, jak náš spánek vypadá. Tady na této
ose vidíme náš celý náš život a tady vidíme, kolik během života na ose Y, na té svislé ose, vidíme, kolik hodin prospíme. Takže když se narodíme, tak zase víme, novorozenec, to je ještě dobré, ten většinu dne prospí. A poměr spánku, který jednotlivých částí spánku, o kterých budu za chvilinku mluvit, ten REM spánek, už jsem tu nakous, je zhruba 1:1. Během prvního roku života se náš rytmus ustalujeme, začínáme pochycovat cirkadiánní rytmicitu, o které jsem taky před chvilinkou mluvil. To znamená, že velmi rychle se ustálí dva spánky během dne, dva kratší spánky během dne, jeden dopoledne, jeden odpoledne a potom jeden delší spánek v noci. To je zhruba asi tak po těch 3 měsících. No a ten poměr mezi REM spánkem a non-REM spánkem je v těch prvních 2-3 letech poměrně stabilní. S nástupem do školky, nebo tedy během toho 3. věku, už na nás začínají působit sociální faktory a mizí jeden z těch denních spánků. Většinou je to dopolední spánek, no a s nástupem do školy potom mizí i ten spánek odpolední. Tady bych se chtěl trošičku zastavit, je to určitě věc vývoje, ale je to také věc sociálního tlaku, prostě pokud už dítě začne chodit do školy a přibývá mu aktivit, tak prostě už ani ten spánek přes den nemůže být. Během školního období tady je vidět, že klesá, zvláště s nástupem puberty, potřeba spánku a ten poměr těch 2 spánků, non-REM spánku a REM spánku, už se poměrně ustaluje. Ta puberta, všichni víme, to je takové bouřlivé období, kdy na jednu stranu pubertáci víkendy dokáží prospat, ale zase, když už potom chodí do školy, tak ta potřeba spánku zase klesá. Úplně nejlepším obdobím je kolem 20. roku, to znamená období po pubertě, nebo mezi 20. a 30. rokem, kdy ten spánek je nejkvalitnější. No a tady na té křivce vidíme, že i když to jde z kopce s námi od úplného začátku, od úplného narození, tak přeci jenom tady ta kvalita spánku potom se významně, nebo ne významně, ale přeci jenom určitým způsobem snižuje. A to ještě než si budeme dokladovat, tak já zkusím vyzvat chat a zeptat se vás, kolik hodin spíte. Tak napíšete mě to někdo, abychom si řekli, jestli je to 4 až 6 hodin, 7 až 8 hodin, méně než 8 hodin, tak už tady mám první reakce, tak to moc dobré. Tak tady už se to začíná zlepšovat, tak ještě chvilinka. Tak je to přesně od každé varianty trochu. Tak jak to má správně vypadat? Tak vidíme, že na diapozitivu jsem uvedl dvě hodnoty. 4 až 9 hodin, to je taková široká varianta. Pokud teda tuto dobu spíme, tak se vejdeme do norem a nemusí to být špatné. Důležitý je pocit, jestli jsme ráno vyspali, odpočatí a cítíme se dobře a tento pocit by měl přetrvávat po celý den. Pak je tu druhá hodnota, 7 až 8 hodin spánku, a to je hodnota, která vyšla z výzkumu. Tuto dobu by měl člověk spát a tato doba je udávána jako optimální. A výzkumy říkají, že spíme-li méně než 7 hodin nebo více než 8 hodin, tak jsme ve vyšším riziku nějakého
onemocnění. Ale samozřejmě chci ještě jednou tedy zdůraznit, že máme spát tak dlouho, abychom byli vyspalí od počatí. A když to prostě někdo dokáže za méně než těch 8 hodin, tak to nic nemusí znamenat. A zdůrazňuji tedy ještě jednou, že pokud pacienti jsou nevyspaní, neodpočatí, ten spánek je neosvěžující, tak je tam vyšší riziko nejenom zdravotních chorob, to znamená hlavně onemocněných srdce a cév, této kardiovaskulární, metabolické, tam patří hlavně cukrovka, ale i psychiatrické choroby, no a o nehodovosti, jak dopravních nehod, tak i pracovních nehod, už jsem také krátce zmiňovala, ještě o tom budeme mluvit. Teď už se konečně dostáváme k tomu hlavnímu diapozitivu, jak by měl náš spánek vypadat. Takže jsme si řekli, že je to nějakých těch 7 až 8 hodin by měla být ideální doba. Usnout bychom měli během do 30 minut, to je bráno jako normální doba spánku. No a potom nastávají mělká stádia, napřed non-REM spánku a potom REM spánku. Ta mělká stádia, to je stádium non-REM 1 a non-REM 2, nebo teďka se to už nově značí jenom N1 a N2, kdybyste se s tím někde setkali. To první stádium spánku, to non-REM 1, to znamená, bych to připodobnil, znamená to, pokud někde sedíte u televize, všechno slyšíte, ale máte zavřené oči, tak to znamená, že už poklimbáváte, a už je to bráno jako spánek, pokud do vás spolusedící šťouchne a probere vás, tak vy hned jste schopni navázat kontakt, to znamená, je to takové mělké spánkové stádium, ale už je to bráno jako spánek. To druhé spánkové stádium je tedy logicky přechod mezi mělkým a hlubokým spánkem, toho je během noci nejvíc, udává se, že ho má být tak asi 40 až 45%. A je to přechod, jak už jsem říkal, do hlubokých spánkových stádií, non-REM 3 a 4, nebo teďka už se to zase nově značí jako jedno stádium, a to je hluboký spánek. Tady z toho hlubokého spánku zase naopak nejsme dobře probuditelní, a je to takový spánek, dochází k konsolidaci paměti a k regeneraci organismu. Takže z tohohle důvodu jsem ho zdůraznil růžovou barvou, proto, aby se to dobře pamatovalo, abychom se vyspali do růžova, měli bychom v tomto období strávit zhruba 20 až 25% spánku. Po tomto hlubokém stádiu nastává REM spánek, to už jsem zmiňoval na začátku, ten spánek, který byl objeven v 50. letech, je to z anglického rapid eye movement, to znamená rychlé oční pohyby. Během tohoto stádia jsou nepravidelný dech, nepravidelná srdeční frekvence, mužů bývá erekce a v tomto stádiu se nám zdají sny, které si pamatujeme. Takže je to takové živější spánkové stádium. A takhle, když to jde, tak si prožijeme jeden spánkový cyklus, který má trvat v průměru 90 minut, no a potom se to zase všechno opakuje. Takže pokud ten cyklus trvá 90 minut, zase v učebnicích se udává mezi 60 a 120 minutami, takže je to ryze individuální, to znamená, že těchto spánkových cyklů by mělo být za celou noc 4 až 5, měly by se opakovat. Tady na tom grafu je vidět, že v první části noci, a je jedno, jestli jdeme spát třeba v 10 hodin nebo až ve 12 hodin, to je zase ryze individuální, takže první část noci, to jsou dejme tomu ty první 4 hodiny, tam převažuje hlavně ten hluboký spánek a v té druhé části noci tam převažuje už ten mělký spánek a REM spánek. A pokud jsme se probudili ráno a zdál se nám sen, tak to bylo na 99% jsme se probudili z REM spánku.
Takže takhle by měl vypadat správný spánek. Samozřejmě mezi těmi nejlepší je mezi těmi, znovu zopakuji, mezi 20. a 25. rokem. No a pak už se to trošičku horší. Ty změny jsou, můžeme říct, v jednotkách procent, takže tak dramatické změny to zase nejsou, ale prostě ve 40 nespíme jako ve 30 a v 60 už nemůžeme spát jako v 50, tak to prostě je a musíme to respektovat, jako respektujeme další změny v našem životě. No a když tomu tak není, no tak samozřejmě nastávají nějaké poruchy. Tady je to na tom dolním grafu dokumentováno. Vidíme, že to hlubokého spánku je tu minimálně, je tu dokonce i poměrně dlouhé období dělosti uprostřed noci a velké množství probouzecích reakcí. Logicky tedy ten hluboký spánek, jsme si říkali, znamená, abychom byli ráno vyspali do růžova, aby se nám obnovily síly. No a pokud ten hluboký spánek není, no tak ráno se budíme nevyspalí, neodpočatí a má to vliv na veškeré naše aktivity. Tady je zase trošku jiné zobrazení toho, jak by měl náš spánek, jak by naše aktivity během dne měly vypadat. Tady už jsou do toho je zavzat ten cirkadiální vzorec. Tady vidíme, jak na ose Y, dole je bdělost, nahoře je spánek a tím, jak narůstají hodnoty, tak vlastně nám narůstá ospalost. Takže když se ráno budíme, tak bychom měli být nejméně ospalí, měli bychom být tedy vyspalí, odpočatí a neměla by být žádná tendence během dne, žádná tendence usínat. Pak samozřejmě trošičku po obědě je normální, že jsme trošičku ospalí, ale zase by to nemělo být dramatické. No a během nebo směrem k noci ta tendence usnout by měla narůstat. No a pokud to probíhá po takovém velbloudovi nebo po takové sinusovce, tak je to všechno v pořádku, daří se nám usnout a daří se nám po stránce spánku. No a pokud dochází k jakémukoliv posunu v těchto křivkách, no tak logicky se dostáváme do nějaké nepohody, přestává to být synchronizováno, no a to je důvod, to je předpolí k tomu, aby nějaká spánková porucha vznikla. Teďka mám připraveno několik diapozitivů, abychom si řekli, jak to všechno vyšetřujeme, než se dostaneme k jednotlivým spánkovým poruchám. Co vás potenciálně čeká, kdybyste zašli do ordinace spánkového lékaře. Až zas tolik možností nemáme, takže hezky postaru a klasicky klademe velký důraz na anamnézu, to znamená na vyspovídání si pacienta, aby nám řekl svou historii, co se týče nespavosti, no tak je to ta nejklasičtější a nejideálnější metoda, protože za chvilinku budu mluvit o polysomnografickém vyšetření a tento obrázek už to naznačuje. Je velké množství elektrod a další množství čidel na toho, když na člověka nalepíme nebo
připevníme, no tak to oddaluje samozřejmě usnutí a nespavec nemůže usnout, takže tam u nespavců je opravdu anamnéza základem. No a potom teda, pokud to nestačí nebo máme podezření na nějakou jinou poruku, tak máme možnost buď to si to předvyšetřit, tomu se říká screeningovými metodami, no anebo potom můžeme pacienta vyšetřovat polysomnograficky nebo polygraficky. Z těch dotazníků velmi hojně je užívána Epworthská škála spavosti. To je takový jednoduchý dotazník, který má 8 základních otázek, 8 základních činností, které si tady můžete přečíst a pacient na ně odpovídá, s jakou pravděpodobností by při těchto činnostech klimbnul nebo usnul při četbě v sedě nebo při sledování televize. Ten dotazník je validován, takže má velkou, poměrně velkou vypovídací hodnotu a když od toho samozřejmě si odmyslíme trošku nebo odfiltrujeme trošku tu subjektivitu, tak nám může hodně napovědět. Pacient může dosáhnout celkem 24 bodů. Do 7 bodů je to bráno jako norma, mezi 7 až 14 body, to znamená mírnou spavost, to znamená podezření na určitý druh poruch spánku, jako je třeba spánková apnoe, to znamená chrápání, zástavy dechu. No a když těch bodů je víc než 14, tak už je to silná nadměrná denní spavost. Tyto dotazníky jsou běžně si je můžete najít na internetu nebo na stránkách naší poradny, si ho klidně můžete vyplnit. Takže velmi rychle jsme schopni si pacienta oskrýnovat, to znamená udělat si první dojem, jaká by ta porucha mohla být. Dalším dotazníkem, který je zaměřen, nebo dalšími dotazníky, které jsou zaměřeny hlavně na spánkovou apnoe, o které budu v druhé části přednášky mluvit a která velmi často postihuje populaci, tak tyto dotazníky jsou tedy zaměřeny na příznaky spánkové apnoe. Ta už prozradím, postihuje častěji muže s obezitou a nadváhou. Velmi často je tam také vysoký tlak. Takže toto, když pacient vyplní a dosáhne určitého počtu bodů, tak nás to zase velmi, velmi rychle upozorní na možnost spánkové apnoe. Vidíte, že těch otázek tam není tolik, takže dotazníček je velmi rychle vyplněn a například praktikovi, který samozřejmě nemá takové možnosti jako specialista, tak to velmi rychle může napovědět, jakou chorobou pacient trpí a může pacienta velmi, velmi rychle k nám nasměrovat. Teď už se dostáváme k těm laboratorním vyšetřením, která jsou tedy nejlepší a nejpodrobnější. Úplným základem, který už jsem nakousl, je polysomnografické vyšetření. Tady to vyšetření musí být prováděno ve spánkové laboratoři. To znamená, že pacient musí přijít do našeho zařízení a strávit zde noc. Už jsem mluvil o mnoha elektrodách, které musíme prostě na pacienta nainstalovat, abychom mohli sledovat to, co potřebujeme, abychom mohli stanovit diagnózu. Takže je tam ta elektrická aktivita mozku, o které jsem mluvil, to znamená několik elektrod do vlasaté části hlavy. Potom, abychom mohli diagnostikovat jednotlivá spánková stádia, tak musíme monitorovat elektrookulogram a elektromyogram. Ten elektrookulogram je na oční pohyby, abychom mohli diagnostikovat
REM stádium, to znamená rychlé oční pohyby jsou během tohoto stádia a ještě, co jsem neříkal, tak během tohoto stádia úplně mizí svalový tonus, to znamená, že pacient během REM spánku musí být opravdu v horizontální nebo v nějaké stabilizované poloze a jenom tam probíhají samozřejmě dýchací pohyby, činnost srdce, protože to má zase na starosti jiné svalstvo a jenom jsou tam záškuby svalstva brady, takže se připevňují elektrody do oblasti brady. To jsou základní elektrody, abychom mohli zjistit, v jakém spánkovém stádiu je. Potom, abychom mohli zjistit, trpí-li pacient spánkovou apnoe nebo jinou poruchou dýchání během spánku, tak je nutné monitorovat proud vzduchu před nosem a ústy a dýchací pohyby hrudníku a břicha pomocí těchto čidel nebo pomocí elastických pásů. Monitoruje se ještě hladina kyslíku v krvi, přístroj je schopen říct, v jaké poloze pacient spí, monitoruje se i činnost srdce a může být monitorován i nitrohrudní tlak, ale to už je takové velmi poměrně invazivní vyšetření, kdy musí být zavedena sonda do dýchacích cest, ale abychom mohli ten nitrohrudní tlak měřit, ale v některých případech se bez toho neobejdeme. Takže a pacient je ještě video monitorován, protože některé poruchy spánku můžeme, nebo také nám pomáhá velmi video v jejich videomonitorace, v jejich rozlišení. Takže samozřejmě 10x příjemné to pro pacienta není, ale bohužel lékařská věda to nedokáže jinak. Pacient uléhá v normální dobu, kdy chodí spát, nebo ten ideální model by byl samozřejmě mezi 10. a 6. hodinou monitorace 8 hodin spánku, ale musíme samozřejmě taky trošku přizpůsobit se jeho rytmu. Takže uléhá, měl by být sám v pokoji, ten pokoj musí mít dobré zatemnění, musí být dobře odizolován od hluku a laborantka pacienta sleduje pomocí videomonitorace. Takže základní vyšetření je polysomnografické ve spánkové medicíně. Jeho variantou je poligrafické vyšetření, to je zjednodušená polysomnografie a ta je určena pro pacienty, které mají poruchy dýchání ve spánku, to znamená hlavně spánkovou apnoi. Tady vidíme, že to vyšetření je tedy jednodušší, zjednodušeně řečeno, je to bez těch elektrod ve vlasaté části hlavy, bez toho okulogramu. Výhodou tohoto vyšetření je, že pacient s tímto přístrojem může odejít domů, může se vyspat v domácích podmínkách, to znamená na večer na pacienta přístroj instalujeme, odejde domů a ráno při probuzení se ho může sundat a ráno k nám a v dopoledních hodinách nám přístroj přinese a my vyšetření vyhodnotíme. Takže méně zatěžující a samozřejmě těch dat je méně, takže i to vyhodnocení je o něco rychlejší. Poslední metodou, o které bych chtěl mluvit, je aktigrafické vyšetření. Je to vyšetření na monitorování pohybové aktivity. Je to přístroj o velikosti, dejme tomu, náramkových hodinek, který na pomocí akcelometru zaznamenává naši pohybovou aktivitu. Takže my můžeme objektivizovat, zdali se pacient pohybuje, anebo zdali je v klidu. No a pokud je v klidu delší dobu, no tak můžeme potom z toho záznamu, jak je tady vidět, ono mě to se to trošičku rozjelo, ten obrázek, tak za to se omlouvám, ale tady je vidět pohybová aktivita, tady je vidět období, kdy pacient spí. Takže tady můžeme pomocí tedy přístrojů tady to rozlišit pohybovou aktivitu a spánek a odpadá
povinnost pacienta, nebo dříve se to dělalo pomocí spánkového deníku, kdy pacient si zaznamenával, kdy si jde lehnout a nebo kdy má jakou aktivitu. Tady to byl tedy poslední diapozitiv, co se týká vyšetřovacích metod. A teďka už se pojďme podívat, jaké poruchy spánku a bdění postihují populaci u nás i na celém světě. Mezinárodní klasifikace poruch spánku a bdění rozlišuje tyto základní skupiny a tady vidět procento populace, které je postiženo. Takže nejdůležitější dvě skupiny, kterým budu věnovat nejvíc času, jsou poruchy dýchání ve spánku. Sem patří hlavně obstrukční spánková apnoe. Vidíme, že současné číslo je kolem 10% populace. No a nespavost, tam ta čísla jsou ještě větší. Ta reálná čísla jsou 20-30%, ale v tom čase, jak už se spánkové medicíně věnují, to číslo neustále narůstá. Nadměrná denní spavost, to je další skupina, tam patří hlavně narkolepsie, ale to jsou velmi malá čísla, která kolik pacientů to postihuje. Parasomnie, to jsou hlavně noční můry, noční děsy a náměsíčnost, tam to číslo je o něco větší, to už jsou tedy nižší jednotky procent. Větší skupinou jsou poruchy pohybu ve vazbě na spánek. Bohužel ta spánková nomenklatura je trošku složitější, protože to přejímáme z Ameriky, kde se té klasifikaci hodně věnují a ty překlady nejsou jednoduché. Sem patří hlavně syndrom neklidných končetin a tam je ten výskyt o něco větší. A poslední skupinou jsou poruchy cirkadiánní rytmicity. To jsou poruchy, které, to je například směnný režim nebo syndrom předsunuté fáze nebo syndrom posunuté fáze. To znamená, že chodíme spát jindy, než jsou obvyklé konvence. Tak pojďme k jednotlivým poruchám. Tak nejvíc jsme říkali, že populace postihuje nespavost. Nespavost má následující definici. Je to neschopnost navodit spánek a neschopnost udržet spánek. Navodit spánek, jak už jsem říkal, znamená, že neusneme do 30 minut, to znamená ta latence usnutí, odborně říkáme, že je delší u dospělých víc než 30 minut, u dětí je to víc než 20 minut. No a neschopnost udržet spánek znamená, že se buď opakovaně v noci budíme, anebo že se ráno brzo probudíme a nemůžeme usnout. Nedílnou součástí té definice je, že tyto změny spánku musí mít vliv na kvalitu našeho života, to znamená únava, nevyspalost, neodpočatost a ovlivnění našich denních aktivit. Anglicky je proto takový hezký výraz, čeština proto nic nemá, daytime dysfunction, prostě denní fungování. To znamená pomalejší reakce, snížená výkonnost, ale za chvíli budu mluvit, že to ovlivňuje významně i naše zdraví. Abychom mohli o nespavosti mluvit, tak by to mělo být 3x týdně a v trvání 3 měsíců. Potom už se to, když to splňuje tato kritéria, tak mluvíme o nespavosti jako o nemoci. Ta čísla o nespavosti, k těm se můžeme stavět různě.
to, že jsme, že člověk neusne a trpí nějakou krátkodobou insomní, to si dovolí tvrdit, že zažil úplně každý z nás. Pak se samozřejmě liší, jak ta nespavost tedy dlouho trvá a jak to ovlivňuje naše aktivity, ale tady vidíme na tom teda trichtýři, že někde, takhle na tom trichtýři, že na tom vršku, na tom vrchlíku, nebo ne vrchlíku, na té základně toho obráceného trichtýře jsou tedy taková ta nespavost, která nás postihuje třeba opakovaně, ale souvisí se stresem, to není žádné tajemství, že nespavost je vyvolána stresem, no tak ta v opakované podobě postihuje až polovinu procent populace, no ale potom, pokud to ovlivňuje naše zdraví, no tak těch lidí je méně a tady ta GSD, to je velká, že už to pacienti vnímají velkým způsobem, no tak tady se dostáváme na těch zmiňovaných 10%. Ta diagnóza této insomnie je dělána asi jenom pouze u 6% pacientů. Na tomto vedlejším diapozitivu je vidět, jak nespavost postihuje vyspělý svět. To je asi už 10 let starý diapozitiv, která vydala, nebo obrázek, který vydala Světová organizace zdraví WHO, no a nejsou tam žádná překvapivá data. Nespavost postihuje hlavně vyspělý svět, no ale ten méně vyspělý svět, který už se třeba Čína stává vyspělým světem, tak tam ta nespavost narůstá nezadržitelným tempem. Takže výskyt nespavosti je víc než vysoký. Je to onemocnění hlavně středního a vyššího věku. Tady na tom diapozitivu, teď nevím, jestli je pravý nebo zlevý, z čí je strany, tak já, když se na tu obrazovku dívám, tak na tom pravém diapozitivu vidíme, že narůstá hlavně po 30. roku života a ten nárůst je poměrně strmý. Nespavost postihuje o něco častěji ženy než muže. Model, který vysvětluje vznik nespavosti, tak se mu říká model 3P, tento vystihuje poměrně nejvíce, je to tedy podle anglických slov. Působí tam faktory vrozené, faktory vyvolávající a faktory udržující. Můžeme si to představit jako pohled z okna na mořskou hladinu a je tam princip ledovce. Mluvil jsem o faktorech vrozených, tak ty dědíme po svých předcích a s těmi toho příliš nenaděláme. Ze zkušenosti víme, že někdo má větší tendenci trpět nespavostí a někdo menší tendenci trpět nespavostí. Takže samozřejmě, když ty faktory vrozené jsou větší, silnější, no tak potom, když na to nasednou ty vyvolávající faktory, no tak ta špička ledovce se dostane na hladinu mnohem rychleji, než pokud ty faktory vrozené jsou někde u dna, někde velmi potlačený. To znamená, ten stres vyvolá velmi často nespavost. To můžeme zase zjednodušeně říci, že to je obranná reakce těla, ale pokud ten stres odezní, tak ten ledovec by se zase měl dostat
pod hladinu a měli bychom zase začít dobře spát. Můžeme si to představit třeba, když jsme měli před nějakou důležitou zkouškou nebo před nějakou důležitou událostí, tak znovu opakuji, že u velké části populace přirozené, že spíme špatně, ale pokud to dobře dopadne, no tak pak zase začneme spát dobře. Čím jsme tedy vnímavější, zopakuji, tak tím ta nespavost může vypuknout rychleji nebo častěji. No a pokud začnou působit ty udržující faktory, no tak potom se začíná rozvíjet chronická nespavost, no a to je samozřejmě špatně, takže cílem terapie je potom zaměřit se hlavně na ty udržující faktory, o čemž budu za chvilinku mluvit. Tady na tom obrázku je zdůrazněno, jak postihují nebo jaké choroby souvisí ještě s nespavostí. Červeně je riziko u pacientů, kteří trpí nespavostí, a zeleně je riziko, které postihují populaci, která netrpí nespavostí. Takže psychologické faktory a psychiatrická onemocnění, vidíte, že mají velmi větší pravděpodobnost, že tyto nemoci nasednou nebo se přidruží k té nespavosti, než u populace, která trpí nespavosti. A je to vlastně můžu zase zjednodušeně říct, v podstatě jakoukoliv nemoc budeme jmenovat, tak tam to riziko jejího propuknutí je u pacientů z nespavosti vyšší než u normální populace. Vysoký krevní tlak, kardiovaskulární, to znamená srdeční onemocnění, riziko diabetu. To znamená, nespavosti, nebo tento diapozitiv chce říci, že nespavosti bychom se měli věnovat a měli bychom zabraňovat jejímu rozvoji. Ještě teda další statistika. Nespavci udávají dvakrát častěji potíže v oblasti trávicího traktu, v oblasti vertebrogenní, to znamená pohybového aparátu. Nespavci trpí častěji bolestmi hlavy, ve 44% mají horší fyzickou aktivitu, cítí se vyčerpaní, ovlivňuje to pracovní výkon, denní aktivity, vztahy. Z ekonomického hlediska zvýšený roční počet návštěv v Anglii. Nespavci chodí 13x v průměru k doktorovi, zdraví 5x a tak bychom mohli pokračovat. Stojí to samozřejmě ohromné peníze, v Americe se všechno počítá. Mluvili jsme o pracovních úrazech, takže takovouhle částku to stojí. 3x častější absence v práci, nízká produktivita práce. V Kanadě to spočítali na 6 bilionů dolarů, v Austrálii na 5 bilionů dolarů, to znamená ohromné peníze a znovu opakuji, mělo by se tomu věnovat. Bohužel ta léčba nespavosti není úplně jednoduchá. Říkali jsme si, že to působí nějaký stres, nějaký diskomfort, to znamená nejjednodušší doporučení vyhýbat se stresu, vyhýbat se tomu diskomfortu. Tak doporučení je to naprosto jednoduché a naprosto krásné, ale když se nad tím zamyslíme, tak vlastně jedinou dobrou radou je odjet na nějaký pustý ostrov a tam si žít spokojený život, ale nesmíme se teda zbláznit z toho, že tam budeme sami a že nás tam nic nebude obtěžovat. To znamená, že s tím spíš v té terapii se musíme zaměřit na zvládání a zpracování toho stresu a na práci se sebou samým. To znamená uspořádat si život pokud možno tak, abychom se smířili
se všemi problémy, které nás čekají, a čím lépe to zvládneme, čím lépe se tady tomu dokážeme přizpůsobit, tím si vytvoříme podmínky, abychom lépe spali. Samozřejmě, pokud to takhle dokážeme, no tak nepotřebujeme žádnou intervenci od lékaře, no ale pokud to nezvládneme, protože to samozřejmě není vůbec jednoduché, no tak potom teda musíme vyhledat pomoc. Já jsem tady ty terapeutické možnosti seřadil podle účinnosti, ale ideální nebo ten postup, jakým bychom měli postupovat, je samozřejmě trošku jiný. Všichni víme, že existují prášky na spaní, to znamená medikamentózní terapie. Proti medikamentózní terapii nelze nic namítat, pokud si máme prášek jednou nebo dvakrát za týden, nebo pokud máme nějaké to těžké stresové období, no tak tam ty léky můžeme samozřejmě brát trošku delší dobu. Jsou to prášky, které byly na nespavost vyvinuty, takže nic nám nebrání tomu je užívat a nemůžeme z lékařského hlediska proti tomu nic namítat. Samozřejmě existuje i velké množství pacientů, které ty prášky bere dlouhodobě, ale pokud je to léčba, která je někým kontrolována, pokud ta dávka toho prášku je minimální a my potom usneme, jsme potom vyspalí, odpočatí, no tak je to menší zlo, než když ten prášek nebereme a jsme nevyspalí, neodpočatí a cítíme se špatně. Je tu, dáváme prostě na váhy to, jestli chceme být vyspalí, anebo to, jestli hod bereme léky, a ze zkušenosti zase vím a všichni víme, že velká část pacientů se brání těmto, brání jakýchkoliv prášků. Problém samozřejmě nastává, pokud ta dávka se musí zvyšovat. Tam už potom hrozí riziko návyku a to už je špatně. Další možností je psychoterapie. Psychoterapie je velké nebo mnoho druhů psychoterapie. Co se týče léčby nespavosti, tam je nejúčinnější kognitivně behaviorální terapie. Má dvě složky, behaviorální část, která se zaměřuje na naše chování. To je tedy zaměřeno na ovlivnění toho, jak bychom se správně měli chovat, co bychom měli dělat, abychom dobře usnuli. No a pak je ta část, za chvilku ještě budu mluvit, nebo její podstatnou částí je spánková hygiena, ale má i další součásti, o tom to za chvilku krátce zmíním, takže část té behaviorální terapie si můžeme aplikovat sami. No a pak nastává ta kognitivní část, ta behaviorální část, ta části populace stačí, a pokud to nestačí, no tak potom musí nastoupit kognitivní složka, a ta už pracuje s našimi myšlenkami, a ta už je vyhrazena pouze pro specialisty. Nevýhodou té psychoterapie je, že se s ní nebo ji akceptuje pouze určitá část pacientů. Bohužel to prostě není terapie, která je určená, kterou je schopna akceptovat většina populace. Takže problém psychoterapie je samozřejmě o něco složitější. Navíc je to poměrně nový druh terapie, takže těch psychoterapeutů není odpovídající počet. No a úplně nejlepší výsledky, co se týče ve studiích, má kombinace psychoterapie a medikamentózní terapie.
Sliboval jsem spánkovou hygienu, určitě jste se s tím již všichni setkali, nebo populárně se tomu říká spánkové desatero, je to soubor doporučení, která když budeme doporučovat, tak nám nezaručí to, že usneme, ale zaručí nám to, že vytvoříme podmínky pro dobré usnutí. Asi se tomu nebudu věnovat dopodrobna, protože myslím si, že už je to natolik známo. Nejdůležitější doporučení v té spánkové hygieně je pravidelnost. To znamená každý den chodit ve stejnou dobu spát a každý den ve stejnou dobu stávat, ať je pondělí, ať je neděle. To je právě na tomto úplně nejtěžší co většina nebo velká část pacientů nezvládá. S tou pravidelností souvisí celý náš denní režim, to znamená jíst nějakou určitou dobu před spánkem, udává se 3 až 4 hodiny, potom už nedělat nic, co by nás rozrušovalo. No a co se týče teda toho spánku, tak zase nejdůležitějším doporučením, kromě té pravidelnosti, je, že v posteli bychom neměli dělat nic jiného, než spát nebo se věnovat sexu. Nic jiného bychom v posteli neměli dělat, největší nešvary, koukání na televizi, jídlo nebo i čtení si. Pokud máme potíže se spánkem, tak v posteli bychom měli jenom teda spát. Takže když to shrnu, v té akutní fázi, nebo pokud nás ta nespavost přepadne čas od času, tak se nebát šáhnout po prášku na spaní, a pokud nás to trápí víc, tak pak už bychom měli vyhledat odborníka. Další jednotkou, kterou bych chtěl zmínit, je obstrukční spánková apnoe. Jestli si vzpomínáte na ten přehled, tak obstrukční spánkovou apnoe trpí zhruba 10% populace. Už jsem říkal, že to postihuje častěji mužské pohlaví, střední a vyšší věk, spojeno s obezitou nebo s nadváhou a obezitou. Typicky pacient chrápe, silně chrápe a zastavuje se mu dech. To vede ke krátkým probouzecím reakcím, které si pacienti nepamatují, ale ten spánek, pokud se opakovaně probouzíme, tak se nemůže prohloubit. To znamená, ráno se budíme nevyspalí, neodpočatí a tento pocit potom podletí, že poruchy přetrvává i může přetrvávat i celý den. Ještě jednou k té statistice, ta čísla mezi 5 až 10%, ale zase čím více studií provádí, tak tím se začíná ukazovat, že se to začíná blížit 10%. Ta závažná spánková apnoe, která má vliv na naše zdraví, samozřejmě když se udělají dotazníkové studie, když se telefonista nebo dotazníkem zeptáme, jestli chrápete, no tak ta čísla jsou potom ještě větší. Mluvil jsem o obezitě a nadváze, takže patofyziologicky, to znamená příčina té nemoci, je uzávěr dýchacích cest v oblasti kořene jazyka, v oblasti měkkého patra. Tuk, který tedy s nadváhou a s obezitou souvisí, no tak se usazuje nejenom tam, kde je vidět, to je hlavně teda mužů příští nutina, velké břicho, ale usazuje se právě i v dýchacích cestách.
cestách, což je důležité pro právě vznik spánkové apnoe, to znamená znovu kořeny jazyka, měkké patro a jistina hltanu. No a během spánku, zvlášť když pacient leží na zádech a ty tkáně jsou zbytnělé, tak naprosto jednoduše mechanicky dochází u závěru nebo zúžení až u závěru dýchacích cest a nemůže proudit vzduch do dýchacích cest, což má samozřejmě vážné následky. Já tady ukážu takový už odbornější obrázek, je to z toho jednoduššího poligrafického vyšetření, které jsem vám před chvílí ukazoval. Tady vidíme proud vzduchu před nosem a ústy, to znamená, tady pacient dýchá a chrápe a tady právě dochází k uzávěru dýchacích cest a vzduch tedy do dýchacích cest nemůže proudit. To vede k tomu, že neproudí do plic, plicích dochází k výměně krevních plynů, k okysličování krve a klesá hladina kyslíku v krvi poměrně dramaticky. Můžeme teda zjednodušeně říci, že se tělo začíná dusit, to spouští poplachovou reakci a vede to ke krátkému probuzení. Během toho probuzení dochází k hlubokému nádechu, k dramatickému zachrápání. Určitě jste to všichni zažili, zvlášť impresivně to, pokud jste někde na hotelu nebo na nějaké horské chatě, kde ty stěny nejsou nějak zvlášť silné, no tak tam dokáže takovýhle apnoik spolehlivě zařídit skvělou noc celému patru nebo aspoň sousedním pokojům. Takže během toho nadechnutí a zachrápání se prudce zvyšuje krevní tlak, zvyšuje se srdeční frekvence a to jsme schopni právě všechno zaznamenat, protože si vzpomínáte, tak ten pacient má i přístroj na prstu, má přístroj i na měření právě saturace krve a EKG elektrody monitorují i srdeční frekvenci, takže tohleto všechno my dokážeme zaznamenat a ráno při vyhodnocení to vidíme. No a pokud se tady to opakuje během noci a ty těžcí apnoici, kvalitní chrápači, jak říkáme, no tak ty to dokážou, ty zástavy dechu trvají tak průměru kolem minuty a to znamená, a ty jdou z jedné zástavy dechu do druhé, takže tam ten počet zástav dechu za hodinu je 40-50 za hodinu, to znamená každou minutu. No a každou minutu teda dochází k zvýšení srdeční frekvence, k zvýšení srdeční aktivity a logicky tedy to srdce je namáháno a v takovém případě teda mluvíme o tom, že ta spánková apnoe, ty zástavy dechu a opakovaná probouzení jsou rizikovým faktorem všech onemocnění srdce a onemocnění cév, to znamená kardiovaskulárních onemocnění, vysoký tlak, poruchy srdečního rytmu, ateroskleróza a na jejím vyvrcholení aterosklerózie infarkt myokardu, cévní mozková příhoda, to znamená jakékoliv kardiovaskulární onemocnění nebo spánková apnoe je rizikovým faktorem většiny kardiovaskulárních onemocnění srdce a cév. A druhým faktorem důležitým pro nás, nebo pro nás jako pro lékaře a pro pacienty jsou ty poklesy hladiny kyslíku v krve a tam už je dokázáno, že poklesy opakované, poklesy hladiny kyslíku v krvi jsou rizikovým faktorem pro metabolismus cukru, to znamená glukózy a to znamená, že tam je vyšší riziko onemocnění cukrovkou druhého
typu. Tady na tom obrázku jsou právě zdůrazněny počty nebo rizika onemocnění jednotlivých interních kardiovaskulárních onemocnění. Rezistentní hypertenze, co znamená, to je ta hypertenze, která nereaguje nebo která obtížně reaguje na medikaci, to tak tam téměř každý pacient s obstrukční spánkovou apnoí, který trpí právě, nebo pacient, který má rezistentní hypertenzi, tak u nich je 83% výskyt obstrukční spánkové apnoe, to znamená 4 z 5 pacientů s rezistentní hypertenzí mají obstrukční spánkovou apnoi. 3/4 pacientů s velkou obezitou, srdeční poruchy srdečního rytmu 60%, diabetes, polovina pacientů, srdeční selhání, to samý, cévní mozková příhoda, víc než 1/3 pacientů, hypertenze, to samý, ischemická choroba 1/3. To znamená, ta čísla jsou dostatečně varující na to, abychom na tady to onemocnění pamatovali. Tady zase obrázky, jak to vypadá, nebo jak to bude vypadat, zase jak pacienti trpí vysokým tlakem, zase vyspělý svět, tam už je to poměrně dobře zaléčeno, ale a ta péče už je tam kvalitní, ale ty méně vyspělé země jsou ve vyšším riziku a úplně stejný obrázek je riziko cukrovky. Ten méně vyspělý svět je zase ve vyšším riziku cukrovky. No a cukrovka znamená, že už zase cukrovka a vysoký tlak, znovu opakuji, znamená, že musíme myslet na riziko spánkové apnoe. Tady to je zase jiný obrázek, to je obrázek Evropy, kde je méně obézních a kde je více obézních a jak to bude vypadat, tak naše republika si stojí na prvních místech, to znamená velké riziko obezity, jak u mužů, tak u žen, to znamená zase velké riziko spánkové apnoe. Tady ještě jeden varující graf, jaké je riziko úmrtí u pacientů, kteří nemají spánkovou apnoi, to je ta černá přerušovaná křivka, lehká, střední a těžká spánková apnoe. To znamená, že to riziko se v čase stále víc zvětšuje, to znamená s vyšším věkem to riziko přibývá a tady v té studii po 8 letech to riziko, že pacienti umřou, nebo ta pravděpodobnost, že zemřou, je zhruba už asi o 15-20% větší mezi pacienty, kteří nemají spánkovou apnoi a pacienty, kteří trpí spánkovou apnoi. No a pokud to zaléčíme, tady se omlouvám za ten graf, ale musíte mě věřit, nebo tady na tato citace, tak tam si to můžete dohledat. No a pacienty, které léčíme na spánkovou apnoi, tak to jejich riziko, že v průběhu času zemřou, je mnohem nižší než u neléčených pacientů. Zase v tom čase, to zase asi myslím 120 měsíců to studovali, tady jenom krátký výsek toho grafu a zase na riziko asi po 10 letech tam byl úplně stejný rozdíl asi 15-20%, že neléčení pacienti mají tedy vyšší riziko úmrtí. Tak neustále mluvím o tom, jaká jsou ta rizika a co se s tím dá dělat. Tak z povahy onemocnění jasně vyplývá, že pokud přestaneme kouřit, pít alkohol, dobře spát a redukujeme hmotnost, tak si snížíme riziko, ale to všichni víme, nebo to se lékaři to ví, pacienti to bohužel neví,
a nebo ví, ale nechtějí proti tomu nic dělat. Takže tady na to jsme trošičku krátcí, takže jedinou vlastně nebo jednou z mála možností je léčba pomocí přetlaku v dýchacích cestách. Je to přístroj, který je na nočním stolku. Ten přístroj vytváří přetlak a pomocí hadice a masky je ten přetlak vháněn do dýchacích cest. Já zase skočím v obrázek předem a čistě mechanicky způsobí, že ty dýchací cesty nekolabují, že se obnoví průchod vzduchu do dýchacích cest, výměna plynů v plicích probíhá, to znamená, že se omezí ten důvod, proč se pacient probouzí. Ta léčba je, můžeme říct, poměrně jednoduchá, nenáročná, pacienti dobře tolerují, jenom bohužel musíme říct, že pokud uvádím čísla, že tím trpí 10% populace, tak rozhodně tolik pacientů ani u nás, ani ve světě není zaprvé ani diagnostikováno a ani léčeno. To znamená, že tady je před lékaři velký cíl dále pacienty edukovat, ale myslím, že už se nám to daří čím dál tím víc, ale důsledkem je třeba i tady ta přednáška, že je tedy o spánkovou medicínu zájem. No a protože už trošku přetahuju, tak už to vemu trošku kratším způsobem. Ty další jednotky, o kterých, které je dobré zmínit. Tak mluvili jsme o nadměrné spavosti, tam je základní jednotkou narkolepsie, to znamená, že tam je chorobné usínání během dne, zvýšená potřeba spavosti. Toto onemocnění souvisí s nedostatkem hypokretinu nebo orexinu, to je ta látka, o které jsem říkal, že byla objevena na konci 90. let, což byl poměrně zásadní objev. Narkolepsie tedy má základní příznaky nadměrné usínání a neovladatelné usínání během dne. A dalším z důležitých příznaků jsou kataplektické záchvaty, to jsou ztráty svalového napětí, které jsou vázány na emoce, to znamená při smíchu, rozčílení nebo vyprávění vtipu podle toho, kterou svalovou skupinu to postihne, tak k takovému dochází k ovlivnění, takže když to postihne osové svalstvo, to znamená svalstvo při páteři a svalstvo na dolních končetinách, tak tam dochází ke ztrátě tonu a pacient může klidně upadnout k zemi při plném vědomí. Tento záchvat trvá zhruba kolem minuty a potom dochází spontánně k jeho obnovení. Dalším příznakem jsou ještě spánková obrna, to znamená při probuzení nebo při usínání, při přechodu spánek a bdění dochází k procitnutí a pacient se nemůže ani pohnout. A tento stav trvá taky zhruba kolem jedné minuty. Je to teda onemocnění, které souvisí s nedostatkem orexinu, bohužel hypokretinu, orexinu, bohužel tato látka, když byla objevena před 20 lety, tak ještě nebyla nasyntetizována. Farmaceutické firmy se o to usilovně snaží, ale ještě se jim to nepodařilo, takže tady ta léčba není příliš úspěšná. Další jednotkou, která patří do parasomnie, je porucha chování v REM spánku. To je jednotka, která v poslední době začíná být poměrně hodně studována, protože se ukazuje, že má souvislost s neurodegenerativními onemocněními, to znamená třeba s Parkinsonovou chorobou nebo s některými demencemi. Souvisí to s REM spánkem, to je, jestli si vzpomínáte, ještě to stádium, kdy dochází k úplné svalové atonii, ztrátě svalového napětí a v tomto stádiu se nám zdají sny. A pokud to svalové napětí není, tak
velká část snů má nějaký emotivní náboj. No a když je tam negativní emotivní náboj, no tak třeba nás někdo honí nebo nás někdo napadne a my se chceme bránit. A protože tam není to svalový napětí, tak my se nebráníme. A právě při této poruše to svalové napětí nevymizí, takže pacienti ty sny významně prožívají, nebo ne významně prožívají, je tak, jak je prožívají, a když tam není ta atonie, no tak klidně šermují rukama, můžou klidně ohrozit ložnicového partnera, nebo mluví, ale souvisle, nejsou to výkřiky, spíš souvisle mluví ze spaní. Tak kdyby to bylo jenom tady to, tak by se dalo říct, že by to byla v uvozovkách roztomilá porucha, ale bohužel se začíná ukazovat, že tam je souvislost s neurodegenerativními onemocněními. Předposlední jednotkou, kterou chci tady rychle zmínit, je syndrom neklidných nohou. Ten postihuje poměrně větší část populace. Tady je to dědičná jednotka, postihuje více ženy než muže a s přibývajícím věkem její výskyt častější. Má takovou poměrně složitější definici, která ale to plně vystihuje. Nejdůležitější je tam nutkání k pohybu končetinami. Ty pacienti zažívají nepříjemný pocit v nohou, který vede k tomu s tou nohou pohnout, nebo nejčastěji s nohou, může to postihovat, nebo tady na obrázku vidíte, jaké části těla to postihuje, to znamená všechny části těla, ale právě nejvíce nohy, ta žlutá červená je nejintenzivnější, takže tam významné nutkání s tou částí těla pohnout, pokud s tou nohou pohneme, přechodně se nám uleví, ale tenhle ten pocit se zase velmi, velmi rychle objevuje. Vyskytuje se to v klidu a maximum příznaků je večer anebo v noci, to znamená klasicky sedneme si v televizi, v kině, v divadle a začne nepříjemný pocit, který nás s těmi končetinami nutí pohnout. Pacienti, pokud to mají v intenzivní formě, no tak potom nemůžou chodit do divadla, do kina, nemůžou cestovat, nebo je to pro ně velmi zatěžující. No a pokud to postihne člověka v noci, to znamená, když si lehne do postele, přikrajete se, těšíte se, že usnete, no a teďka začnete nepříjemný pocit v nohou, no tak to oddaluje usnutí a velmi často je to diagnostikováno, velmi často to není diagnostikováno, nebo je to mylně diagnostikováno jako nespavost. Ta diagnóza je poměrně jednoduchá, stačí kladné zodpovězení těchto otázek. Léčba, nebo máme samozřejmě k tomu dispozici i jednoduchý dotazník, léčba je poměrně jednoduchá, medikamentózní, ukazuje se, že to má souvislost s nedostatkem železa a nedostatkem dopaminu, takže substituce, náhrada dopaminu je v současné době, můžeme říct, metodou první volby v léčbě. To znamená, pokud na to myslíme a úspěšně to diagnostikujeme, tak ta léčba bývá velmi úspěšná. A posledním dvěma jednotkám, které bych chtěl krátce zmínit, je syndrom zpožděné fáze a syndrom předsunuté fáze. Znamená to, že máme, nebo jsou určité konvence, kdy člověk by měl chodit spát, samozřejmě liší se to třeba mezi městem a vesnicí, takže je to trošičku složitější, ale ta definice je trošičku složitější říct, kdy máme chodit spát, ale ta definice mluví, že syndrom předsunuté fáze znamená, že usínáme
minimálně o dvě hodiny dříve oproti konvencím a ten syndrom zpožděné fáze, že usínáme minimálně o dvě hodiny později oproti konvencím. Potom ten spánek, když může být, když je dopřán, tak je normální. Samozřejmě, když si to můžeme dovolit u toho třeba syndromu posunuté nebo zpožděné fáze, jít celé noc ve dvě hodiny a potom spát 7 až 8 hodin a můžeme k tomu přizpůsobit svůj denní rytmus, no tak tady tuto jednotku nikdy nediagnostikujeme nebo nikdy za náma pacient nepřijde, úplně stejně je to u toho syndromu předsunuté fáze, když můžeme jít spát v 9 večer a vstávat někdy ve 3, ve 4 hodiny a přizpůsobíme se tomu, tak problém nenastává. Problém samozřejmě nastává, pokud usínáme ve 2, ve 3 hodiny a musíme v 7 nebo ještě dřív ráno vstávat. To patří do poruch cirkadiálního rytmu. Bohužel lékařská věda ještě nedokázala najít prostředek, který by tento posun dokázal normalizovat. Pokusy s melatoninem zatím nejsou úspěšné. Takže to byl poslední diapozitiv. Já děkuji za pozornost.